teďka to přijde. No, tak to bylo všechno, tak já děkuju za pozornost. Jsem říkal, že nejsem ze strany. Hlavně to ještě trošku přidat. Dobře teda, něco přidám. Tak třeba jízda po předním kole. To byla jízda po předním kole, teďka to zkusím po zadním. Tak děkuju a teďka vám ukážu, vám vysvětlím, jak jsem si začal učit jezdit po zadním kole. Ono mě furt někam ujíždělo, takže nejlepší je, když to takhle zvednu. Jo, a chytím si ho rukou. Takže to je úplně nejjednodušší na začátek, když se budete učit po zadním, tak nejdřív takhle rukou. No, já chci poděkovat trošičku víc firmě ILOS, která mě připravila tady překážky, abych měl po čem jezdit. Nejdřív mě udělali teda tamhle kvality nějaký záru. A to jsem jim řekl, že to teda nevěru, tam jak je ta otáčecí reklama. Tak mě tady pak připravili něco menšího. Tak já se zkusím do toho pustit, jo. Tak nejdřív jenom pomalinku tady přes chůdek. Dolů to bude horší. Tak ještě jednou. No, teďka zkusím něco horšího. A to by mohl být nájezd tady nahoru. Potom skočit nějak dolů. A zase tam kolem přes palety, jo. Já nevím. Já to možná nevěřu, já bych potřeboval trošku povzbudit. Tak děkuju. Tak jsou zpátky, máme tu zpátky. Už bude horší. Mám ten sjezd, to se bojím, abych se nepřevrátil. No ale jsem se tady zadrhl. Ale teplo je tady. Asi já jsem si odpočinu. Nemáme někdo cigaretu. Nemáme jídlo. Co, máme nahoru. Tak já to teda zkusím, no. Teď dolů, ty se fakt se nevrátil.
Děkuju, tady vystražím trošku nějakýho motiky. No a víte co, teďka jsem se docela dostal na těch paletách na prstech. Kdybych potřeboval někoho z vás, koho bych zase vystrašil. Já si myslím teda, že první dobrovolník by mohl být třeba, já si myslím, že by to mohl být přímo někdo od firmy Jílos, že když byl odvážný něco sem dát, tak si myslím, že by mohl být taky odvážný, kteří lezou tady na zem, to najdeme ho tady. Jsem ho tady před chvíli viděl, a už jde. Takže pořádný potlech pro pána, protože ještě neví, do čeho jde. Tak já mu tady dám takhle podložku pod srbec, ještě vybereme nějaký tvrdý místečko, bude ono.